hlavě umírám a před očima mi probíhá celý můj život. Narodil jsem se 13.12. v pražské nemocnici. Byl jsem krásné a milované děťátko. Narodila jsem se 13.12.1980 v pražské nemocnici. Byla jsem taková ošklivá, chlupatá koule. Protože jsem se narodil na Vánoce, rodiče mi hrdě říkali: Jseš ten nejkrásnější dáleček pod stromečkem. Protože jsem se narodila na Vánoce, rodiče mi říkali: Jseš ten nejlepší dáreček pod stromečkem. Jeden moment mi uvízl v hlavě. Byl jim asi tak, 3-4 roky. Chodil jsem do školky. Maminka mě chtěla utěšit, protože jsem ztratil svého oblíbeného plišáka. Zrovna vařila a tak mi dala vařičku do ruky, abych si hrál a já začal napodobovat zpěváky z telky. Maminka spozorovala můj přirozený talent a přihlásila mě do sboru. Jeden moment mi uvízl v hlavě. Byly mi asi tak, 3-4 roky. Chodila jsem do školky. Maminka mě chtěla utěšit, protože jsem ztratila svého oblíbeného plišáka. Zrovna vařila a tak mi naplácala vařičkou na zadek. Když jsem chodil do školy, měl jsem hodně kamarádů. Tolik, že se o mě dokonce i prali. Jen jeden mi nezáviděl. Byli jsme nejlepší přátelé už řadu let. Byl pravý punk a obdivoval jsem na něm to, jak se držel svých zásad. Kamarádek, ale žádná nebyla opravdová. Byli mě, šikanovali, to asi nebylo dobré kamarádství. Naštěstí se mě jedna ujala. Bylo to ale opravdové. Po škole jsem měl dobrou kariéru. La Bohema, Carmen, a tak dále, znáte to. Po škole jsem měla dobrou kariéru. Byla. Kaufland. Díla. Penny, ale to nemá. A najednou Mě už to nebaví. Pojď, potřebuješ pomoc. Dávaj, potřebuješ pomoc. Mám pro tebe nabídku. Co? Je to muzikál. Národně ještě nechtějí, takže je to tvoje poslední šance. Se moc nesmí. Když myslíš? Něco jsem tě našla. Konkurs do muzikálu. Budeš slavná. Budu slavná! Konkurs.
Byl tady jeden problém. Bude fakt sladký. A bylo představení. Uvědomil jsem si, že nemůžu být celý život sám. Hele, nezašel bys na kafe? Byla jsem úplně nadšená. No tak jo. Sestič! A to byl náš konec.